Vincenzo. Tak, já vás poprosím, tady si odložte a posaďte se. Takže já vás vlastně seznámím s tím, jak to teda bude probíhat. Bude to probíhat tak vlastně, že tady je vlastně stěna, u které budete stát, a já vás tam budu fotit. Teď vás poprosím, jestli byste si teda odložila a můžeme se napořnout. Tak, já vám teda děkuju a teďka bychom se teda šli podívat na ty fotky. Tak se na to podíváme. Ježiš, já jsem zapomněl, prosím vás, mohla byste zasnout ty světla? Samozřejmě. Já to tam zatím teda upravím ještě.